2, 100, pravá 1, 100, pravá 2, 100, levá 4, 250. Pravá 1, 180, bacha, pravá 6, pravá 2, levá 2, 60, levá 5, dlouhá, 180, bacha, pravá 6, zúží 100. Levá 1, 100, bacha a pravá 4, řízni, levá 4, 100. Přes horizont 160. Přes horizont 250. Levá 1, pravá 2, 100, pravá 3, 80, bacha a pravá 1, do. A 1, přes horizont, 250. Pravá 2, 50, bacha, pravá 3, pravá 4, levá 4, levá 4, 70. Levá 3, pravá 4, 70, levá 1, 450. Bacha, levá 5. Do, pravá 5. Přes horizont 300. Pravá 1, bacha, pravá 5, do, levá 5, 60, levá 2, 120. Pravá 2, 100. Táhne 60, pravá 2, dlouhá 120, levá 4, neveš 200, přes horizont do, levá 3, levá 4, do, kope 140, pravá 4, dlouhá, levá 4, řízni 80, bacha, pravá 5, zúží, cíl.